Dobrý den, je tady opět host dne, tentokrát opět ve studiu. Ombudsman, to je cizí výraz pro české pojmenování veřejného ochránce práv. Chrání tedy osoby před jednáním úřadu, pokud je to v rozporu s právem a neodpovídá principům demokratického právního státu. A tím přispívá k ochraně základních práv a svobod. Čili zlepšuje vztah mezi občanem a státní mocí. Mým dnešním hostem je Jiří Vejmelka, člen zastupitelstva městské části Praha 5. Dobrý den. Dobrý den. A ještě dodám, že jste také předseda výboru pro životní prostředí, člen výboru pro otevřenou radnici a člen komise bezpečnostní a protidrogové. Ano. Tak, ale jste tady jako ombudsman. Tak se zeptám, proč Praha 5 potřebuje ombudsmana? Od kdy jste v této funkci? My to bereme, že ombudsman je určitá služba občanům. Vycházíme z toho, že někteří občané radši projednají své problémy se zastupitelem, kterého více znají, než třeba s tajemnicí nebo starostkou. Takže to může být otevřenější a lépe se projednají ty problémy. Zároveň vycházíme z tradice, protože v předminulém i minulém volebním období Praha 5 ombudsmana měla, ale po volbách se ta kontinuita přerušila, tak teď na ní navazujeme. A potřebuje ho? Kdyby ti úředníci jako pracovali v souladu s právem, tak by ho nepotřebovala. Ano, ale je tam spousta niancí. Navíc Praha 5 teď přistupuje ke reorganizaci úřadu, či budou nové odbory. Tato reorganizace začne od 1.7., a ta má výkon funkce, má přispívat i k tomu, aby se občané vyznali v té reorganizaci a mohli dostat nějakou radu, kam se obrátit. Čili reorganizace od 1.7., ale ombudsmanem jste od kdy? Od 19. května, kdy zastupitelstvo mě do této funkce jmenovalo. Na jak dlouho? Nebylo to časově omezené, takže samozřejmě s koncem mého mandátu na konci volebního období automaticky skončí také výkon funkce ombudsmana, ale samozřejmě můžu kdykoliv do té doby být odvolán, nebo funkce ombudsmana může být zrušena. To můžeme, samozřejmě to známe z fotbalu. Když se nedaří, první jde trenér. Pardon, to jsem trošku s nadsázkou, ale od 19. už jste řešil nějaké závažné přípravy, připomínky občanů? Ano, ano. Překvapivě už první úřední hodiny, které jsem vyhlásil, tak se ozvalo dokonce 6 občanů přišlo a včera... Promiňte, ale byly to závažné případy, anebo takové trošku žabomyší spory se možná řeší? Určitě to nebyly žabomyší spory, ale nešlo zase o něco výrazně závadného, ale určité pochybení úřadu pravděpodobně nastalo a to právě teď budu prověřovat. Mm-hmm. Konkrétní nebudete, radši. Já to po vás nechci, ale řešíte ty případy už od prvního dne vaší funkční. A vaše ordinační, pardon, hodiny, ty jsou na stránkách? Ano, na webových stránkách naší radnice bylo zveřejněno, jaké jsou úřední hodiny, ale teď už po této zkušenosti je od 1.9. po prázdninách rozšířím. Takže, aby občané měli větší prostor. Protože teď to bylo trošku omezeno přece jenom. Bylo to omezeno. Ano, ale hlavně jsme taky si chtěli ověřit, jestli o výkon této funkce bude zájem. Mm-hmm. Takže jak je vidět, je? Je. A teď mi řekněte, jak byly nějaké volby, nebo vy jste byl navržen, proč právě vy jste ombudsmanem pro Prahu 5? Tak bylo to dohoda samozřejmě v koalici. A když se na mě podíváte, už je mi 70 let, tak... Takže kolegové, zkušený člověk. Ano, si myslím, že je velice vysoce pravděpodobné, že určité zkušenosti mám, ale navíc jsem dříve pracoval 2 roky jako vedoucí odboru na úřadě a mezi lety 2010 až 2014 jsem s půlroční přestávkou byl člen rady. Takže se dá říct, že znám ten úřad z hlediska samosprávy i výkonu úřednické funkce. A jak ty zkušenosti, které máte z radnice a se současné funkcí, to samozřejmě asi uplatníte při těch stížnostech občanů. Je to tak. Dejme předpokladám tomu, zatím se osvědčilo, že právě... Pojďme tam na ty jednotlivé vaše oblasti, co máte v gesci teď, to znamená životní prostředí. Je tam nějaký problém při jednání s úředníky na Praze 5? Tady bych to neviděl, ale obsah mé funkce je
problematika úřadu. To znamená, když občan není spokojen s tím, jak s tím úředníci jednali, nebo není spokojen s rozhodnutím, které obdržel, tak právě tady by měla nastat výkonné funkce. Já bych měl ověřit, jestli je to pravda. A pokusíte si jednat nápravu. Já jenom pro občany Prahy 5, tedy nějaké konkrétní třeba životní prostředí, tak dobře, jsou někde nějaké stromy, někdo je pokácí, někde to povolil, stížnost, spadá to pod vás, abyste prověřil, jestli to bylo provedeno správně, například? Zrovna kácení stromů ne, protože to je činnost odboru pro životní prostředí a je to výkon státní správy. Takže tam já zasáhnout nemůžu, ale mohu bych zasáhnout, kdyby třeba nějaký občan požádal o povolení ke kácení a nedostal včas odpověď, nebo s ním úředníci jednali špatným způsobem, tak tady určitě bude můj prostor, abych tu práci úředníků udělal. Čili pro občany. To znamená, že jestliže já se obrátím na úřad a úřad mi na městskou část neodpoví v dané lhůtě zákonné, potom už se může obrátit na vás, abyste to popohnal, dejme tomu. Ano. Jak se to promítá s vaší další funkcí? Jste členem bezpečnosti a protidrogové komise. No, abych řekl pravdu, již teď je vidět, že aby zvládl všechny povinnosti spojené s účastí v té komisi protidrogové a bezpečnostní a ve výboru pro otevřenou radnici, tak to nepůjde. Takže já do konce června odstoupím z komise bezpečnostní a protidrogové a také odstoupím z členství ve výboru otevřené radnice. Co to znamená otevřená radnice? Otevřená radnice byl jeden z hlavních bodů našeho volebního programu a znamená to, aby radnice dobře fungovala, aby byla přístupná občanům, aby dávala ty správné informace, například včas zveřejňovala zápisy z výboru, zápisy z komisí. Důrazně jsme například už dosáhli toho, že zasedání všech komisí a výborů je otevřené pro občany. No, protože to mně připadá, že to je taková ombudsmanská komise, ta otevřená, že taky na straně těch občanů. Jaký si myslíte, že je největší problém, který jste řešil, nebo který budete řešit jako ombudsmana? Protože tu situaci na radnici a na Praze 5 znáte. No, už teď to vypadá, že nejvíc problémů bude spojený s bytovou problematikou. Například tam teď řeším, jestli je správně vypočítávaná plocha pro nájem bytu. Městský. Ten byt je samozřejmě byt, který spravuje městská část. Je tam nějaký limit? Teď myslíte? No, jako myslím, pro nájem metr čtvereční, za kolik a tak dále. Tam právě je ve skoseném bytě a teď se má rozhodnout, jestli se započítává celá plocha toho bytu, anebo ta část. To znamená, když část, která nevadí to zkusení. Čili špatně bylo rozhodnuto, vyřešíte, jestli to bylo správné rozhodnutí toho úředníka na. Občan se domnívá, že bylo špatně rozhodnuto, a já musím prověřit, jestli je to pravda. Asi je to pravda, tak zjednat nápravu. Takže to byl konkrétní příklad. Ještě řekněte, můžete říct adresu stránek, samozřejmě stránky Prahy 5, ale kdy občan může využít službu internetu, aby se s vámi mohl kontaktovat? Tak jednak na webových stránkách Prahy 5 je moje mailová adresa, je tam i mailová adresa mé asistentky. Takže z toho důvodu, jinak jsou úřední hodiny zveřejněny na webové stránce a jsou tam i telefony. Rovnou je řeknete? Tu www. Ty úřední hodiny mám, myslím. Ty úřední hodiny teď jsou od 14 do 16, ale už se ukázalo, že by to nebylo dostatečné, tak od 1.9. to bude od 13 do 18 hodin. Tak. Ale ty úřední hodiny neznamenají, že bych pracoval jako ombudsman jenom tyto úřední hodiny, ale ty jsou pro to, aby občané přišli, návštěvníci přišli, řekli své problémy a ve zbytku těch dalších dní samozřejmě já budu pracovat. Na mailu jste pořád. Na mailu jsem pořád. Ano. Tak já vám děkuji, že jste si našel čas a přišel. Mým hostem byl Jiří Vejmělka, zastupitel městské části Praha 5 a ombudsman městské části Praha 5. Ještě jednou děkuji a naschledanou. Děkuji, naschledanou.